Ahoj, písem hlasí Dr. Z s dalším dílem z hry Far Changing Tides a my jsme nainstalovali minulé modul, nevím jestli poslední, každopádně jeden z dalších a teďka předpokládám, no teďka přemýšlím, co budeme dělat. Zdali teda jako nastartujeme, pořádně to rozjedeme a prorazíme skrz, nebo jak to teda tady bude probíhat. Zkusíme to je jedna z možností, si říkám. No, my to musíme úplně... Ne! Vole, ne! Ježišmarja! Ježišmarja, já jsem to měl napojený na to. To je chyba. To je chyba. Co teď? Teď takhle, nahoru, zpátky. Tak, ne! Do prčic! Panika! Oh my god. Okay. Tak. Tak sem. Dobrá. Tak znova. Znovu a líp. Ano. Na maximum. Tak. Vezmeme tohle. Ochladíme motor. Ne tam. Proč to chytá... Ježíš Maria, to je panika. Už? Tlačítko stále nikde. Zkusíme to ochladit. A dát zase maximálně, možná ještě tam nejsme. Ještě kousíček asi zbývá. Už to tam leze, už to tam vidím. Pojď. Už to tam je. Zmáčkni to! Jedeme! Maximální výkon! Ty kráso. Dobře. Ne, na max. Ježíš, proč můžu chytit? Nemůžu chytit ovládací panel i v momentě, když mám hadici v ruce. Seafarer! Nový achievement. Nice. Něco jsem tam nechal, ale co se dá dělat? Jedeme dál. Jedeme na moře. A já nechám bejt. No, to je ta hudba, co jsem čekal do prkínka, tam měla hrát. Už dávno. Pojďme na moře vytáhnout plachtu. Jedeme, plachta. Tak, to je krása. To je přesně to, co jsem chtěl. Tohle je to, co jsem chtěl od té hry. Krásná hudba. Nějaký to plachtěníčko. Můžeme přidat i, ať jsme tam rychlejc. A... plavení se po moři. Tak, plachty. Ježíš, ono to vyplo? Já nemám palivo. Jsem tam dal palivo? Nedal, já jsem ho vlastně dal jenom takhle, okej. Okay. To nevadí, tak na to kašleme. Se mi to nechce znova startovat. necháme jenom plachty. Oh, tamhle něco je. Co to je?
Teď mám chuť si zahrát raft zase. Plout po moři. O, tady jsou medúzy pod vodou. Celý moře medúz. Wow. Tohle je jak Subnautica teďka. Si tak říkám, jestli by šlo v dalším pokračování Subnautiky přidat nějaký takovýhle plachtění. Sice je to Subnautica, tedy jako pod vodou nebo pod mořem, nebo jak je přesně ten překlad, ale to by nemělo snad bránit tomu, že bychom mohli i se podívat na hladinu a plachtit nebo plout. Otázka je, jestli budou pokračovat dál v Subnautice. To za prvý. A za druhý, jak budou pokračovat dál v Subnautice. Přece jenom to, jestli budou pokračovat, to si myslím, že je asi zřejmý. Přece jen Below Zero byl úspěch. A je to fajn. A jak budou pokračovat? Takže je logický, že není důvod nějaký pragmatický, proč by neměli pokračovat, že jo? Ale aby se rozhodli prostě z uměleckého hlediska, že už to stačí, že už je konec. Což by bylo divný, ale teď otázka je, jak budou pokračovat, že jo? V Subnautice. Přece jenom Below Zero byl prequel takovej, myslím, že byl to prequel, že jo. A teď to nějakým způsobem skončilo odcestováním, spoilery. Nebudu říkat teda nic, radši. Ale skončilo to tak nějak, řekněme, otevřeně a zajímavě, tak jestli budou pokračovat, bude něco jako Below Zero 2. A nebo jestli zase jiný příběh z té stejné planety. Přece je to velká planeta. To mě vždycky fascinuje na těch některých sci-fi v seriálech třeba nebo filmech, který se odehrávají na cizích planetách. No, zvlášť seriálech spíš, v filmech ani tolik ne, ale seriálech, kdy a máte logický z hlediska času a tak dále, ale prostoru. Ale máte nějakou cizí planetu a ono se toto odehrává všechno jenom na nějakým v jedné osadě. V jedné osadě na té planetě, která je relativně jako, když bychom, z našeho pohledu je bezvýznamná, že jo, ale tam se odehrává celý ten příběh, hlavní příběh té planety, jo. Ta planeta je obrovská, to je jediná vesnice na celé planetě. Takových vesnic tady máme miliony. Já nevím, jestli už to stáhnout. Asi jo. Asi to stáhneme. Jenom lehce takhle, abychom neštrejchli. Podíváme se dolů, jestli tady náhodou není zaznamenaný nějaký sonar. Nebo možná musím být u toho sonaru, aby se zaktivoval. Asi jo. To je ono. Ne, že... Au, tamhle něco je. Au, on se to zastavilo. Dej to dolů. Zase bojka, okej. No ale dole něco je. Tak. Tak. Oh, velryba. Nice. Takže to samý vlastně v rámci Subnautiky, že to je obrovská planeta. Jediný, co jsme z ní viděli, byl jeden človíček, který ztroskotal v té Auroře, se to jmenovalo ta loď velká. A
Pak druhý, co jsme viděli, byla ta výzkumná expedice. Nějaký arktičtější části té planety, takže... Jo. Oh. Takový extra. Nice. Jo, a tady ne, tady si musíme dostat. Takže těch příběhů tam může být spousta. Otázka je, otázka, ale zní, kolik na takovýhle relativně údajně bezvýznamný planetě, nebo bezvýznamný, nebyla bezvýznamná vlastně, že jo, ale na první pohled bezvýznamný, řekněme, planetě ve skutečnosti bylo jako lidí, nebo expedic, nebo co já vím, co všechno. Tady máme něco, tady něco najdeme ještě? Asi ne. Takže rozhodně jako to je jedna z těch asi her, na který se třeba těším. V momentě, kdyby se začalo mluvit o jejím pokračování, tak je paráda. Bednu jsem připojil a teď ji jenom vytáhneme. Akorát jsem to neměl nechat puštěný až jako na max, jsem to měl jenom trošku spustit, to lano, a pak si ho odtáhnout, protože když to nechám tu páku úplně doprava puštěno, tak to lano padá, dokud nedopadne na dno. A je tak nějak zvláštně naprogramovaný, že pak se divně tam točí a láme, a když jsem ho chtěl pak odsunout jinam. Tak uvidíme, jestli něco vytáhneme, nebo snad to bude fungovat. Aha, je to tady. Bum, co jsme našli? Jedno palivo, si děláš radu. Jedno palivo. Oh no. Jedno palivo. Tak to je gól. Dobrá, a teďka co teda? Teďka nastartovat a prorazit to? Asi nemusíme maximální výkon dávat, ne? Nebo jako... Asi dáme tohle, ale nemusíme startovat ten super duper pohon. Tak. Dobrá. A ten sonar se neaktivuje, když jsem u něj, takže to musí se aktivovat. Asi nějak jinak. Dáme, my aktivujeme ale plachty. A my plujeme, zdá se mi to, nebo plujeme čím dál tím víc na sever. Ty kry tady všude. Jsou tak nějak... jasným důkazem toho. Dobrá. Uklidte pádla. Vytáhli jsme plachty. A plachtíme dál. Uvidíme, kam doplachtíme tentokrát. Je to paráda. Oh, protivítr. Ježiš, rychle plachtu dolů. Musíme asi složit... A buřina, uh-oh. Oh no. Hej, to je super, ty efekty mají dobrý, ale škoda, že jich je tak málo. Dobrá, pojďme... To překonáme pomocí našeho mocného pohonu. Plnou parou vpřed.
Uh-oh, co se stalo? Nic dobrý. Ne, špatný. Stožár by hoří. Porouchal se. Dobrá. Opraveno. Láska, jestli nechceme přidat. Abychom tam byli rychleji. Tak, dělej, přidej. Proč to nejde? No. To je rozbitý. Asi. Oh my god. To je rozbitý. Ne. Přidej. Musíme rychle zbouře. Musíme rychle z té bouře vyplout. Si teda aspoň myslím, že to je teďka úkolem. Uhasit tohle rychle. A nabít tohle. Poslat další palivo. A turbo, to je nitro. Nitro! Rychle z bouřky pryč. Wow! Vyletíme! Ty kráso, OK, wow. Uh-oh. Možná se můžeme ponořit taky, mimochodem, to by tak napadlo. To by taky asi nebylo úplně blbý, ne? Co? Ach jo, počkej, když jsem tady. Tak, aspoň jeden. Přidej. Přidej. A tak se ponoříme. To je nahoru, dolů. Tak. Dobrá. Emergency dive. To je taky možnost. To je asi lepší možnost tohle, než to tam se snažit neustále opravovat. Tak, jedeme. Paliva máme zatím dost. Palivo drží. Plujeme vůbec? Jak jsme na tom? Asi plujeme, ale nic moc. Jestli možná nahoře to nebylo lepší, nebo rychlejší, ale tady je to bezpečnější zase na druhou stranu. Možná to je ta volba, kterou musíte učinit. Buď plujete rychle, ale je to nebezpečnější, anebo plujete pomalu a je to bezpečnější. Dobře, nedosahujeme rychlosti rozhodně nějaký závratný. Sotva dvojky. Sotva druhá rychlost. To jsme na maximum. Máme maximální tah. Ježí, by mě zajímalo, co by ta hra dělala, kdybych teďka vylezl z lodi ven a ta loď mi ujela.
Nebo uplula. Já to zkoušet nebudu. Jen by to bylo zajímavý asi. Zdá se, že se počasí uklidnilo, tak vystoupáme nahoru, uvidíme. Já jsem chtěl teďka zkusit ještě použít ten super pohon pod vodou, ale pak jsem si uvědomil, že já potřebuji vlastně chlazení toho motoru. A já nemůžu chladit motor v momentě, kdy mám tu hadici připojenou na ponor, takže... Takže to mě tak trošku zarazilo, naštěstí. Tohle uvědomění si. Dobrá, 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 jedeme, jedeme. Kde pak jsme? Zase nějaké trosky, projeli jsme bouří. Tady takhle na přídi je krásně vidět, kam člověk... Kam pluje. Paráda. Asi někam dorazíme, ale kam dorazíme? Se nějaké trosky. Rozbourané. Brzo asi budeme stavět, ne? Předpokládám. Už tu fouká vítr, takže to budeme... Oh boy. Zastav to! Zpětnej chod, kapitáne! To nestíhám. Naštěstí jsme jeli tak pomalu. Tak přidej trošku. Ale nemoc, jenom trošičku. Je tam něco, počkej, je něco to. Je něco zhnilého. V tomto státě. Aha. Brzdí. Pozor. Stát. Přesně jsme se tu zastavili. Přesně jsme dojeli trošičku, tak, lehce ťukni. Tak. Ještě trošku, ne? OK, tak nic. Dobrá, tak jsme dojeli. A dojeli jsme i s touhle epizodou. S tímhle videem. Protože mi bude muset se tady podořit, vytahovat věci a pak jít dál, prozkoumat to tady, ale to bude až v další epizodě. Já vám tak pro dnešek děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Far Changing Tides a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.